Ahoj, tak já se jmenuji Jarda Bek, možná někdo z vás mě už někde zahlíd, jestli ne, tak to vůbec nevadí a já jsem vlastně rád. Každopádně mě docela dost lidí teď píše ohledně toho, aby jsem jim poradil, jakým způsobem dostat svoji tvorbu sem do Ameriky a co mají jako dělat, třeba když jsou zrovna po škole nebo něco takového. A já jsem si jako řekl, že by vlastně nemusel být úplně blbý, kdyby jsem z tohohle udělal takovýhle video, protože ne, že bych jako nechtěl všem odepisovat, ale si to bude jako lepší, když tu se udělá jednou a pořádně. Takže nevím, jak moc znáte můj příběh, ale první rada je, moc si ho neskoušejte kopírovat, protože každý jsme jiný a vypadám jak Michael, jo. Nic proti Michaelovi. A každý jsme jiný a každý jako bude mít nějaký jiný jako životní postup. Každopádně je hrozně důležitý, abyste jako jestli můžu já poradit, jestli máte možnost, tak se někam zavřete, nejlíp se jako odstěhujte někam pryč od rodiny a takhle, protože já jsem byl vlastně 3 roky v Anglii a to bylo jediné, co mi vlastně pomohlo na té cestě. Proč jako jsem začal dělat tracky, který svým způsobem nějak začal jako fungovat tady ve světě. A to bylo jen proto, protože jsem byl ve škole, která měla výborné studia a spoustu z vás se mi ptá, jako jestli ta škola je důležitá k tomu jako nějakému úspěchu, což se já osobně teda vůbec nemyslím. Jako ta škola byla super, kde jsem byl já, to bylo SAE v Oxfordu, ale myslím si, že nejdůležitější byly ty studia. Jakože mě nikdo neprudil, že jsem se tam prostě zavřel, byl jsem tam 10 hodin, vypadnul jsem, další den jsem přišel znova, další 10 a teda a teda. Pak jsem ještě přišel domů, ještě jsem to dopilovával. Ale prostě vás nikdo neprudí s tím, že máte vynést koš, nebo prostě s těmihle věcmi, které jsou jako fajn, které byste měli normálně dělat, ale víte jak, prostě si můžete 100% soustředit na ty věci, které jsou jako důležitý pro tu tvorbu. No a to se mi jako povedlo a během těch 3 let vlastně já jsem se dostal na nějakou úroveň, kdy už jako se prostě něco naučíte, když jste jako 3 roky zavřen ve studiu, tak prostě není možnost, aby jste se prostě nic nenaučili, takže když se prostě zavřete, jste done. A jste jako na dráze toho, aby jste začali dělat věci, které budou jakoby použitelné v téhle industry, nebo já neříkám, že to nemůžete dělat dřív, ale na mě osobně to fungovalo, jako mě nejde všechno tak rychle, takže já to fakt jako potřeboval nutně a dostalo mě to fakt na úroveň, kdy jsem teď jako na tom světovém standardu, prostě v žádném případě nejsem nějak jako na vrcholu nebo takhle, to vůbec si já osobně nemyslím, ale vidím, že je tam jako potenciál růst a ale zase vidím, že ten potenciál růst je jako exponenciálně těžký, takže se mě 3 roky trvalo se dostat z nějaký OK úrovně na, jako na světový standard, tak si myslím, že teď mi bude trvat 10 let, než budu někdy moc řekat Honzovi Cimrovi ahoj, což jestli se teda vůbec někdy stane. Ale prostě tak to je. Takže tohle je moje první doporučení. Druhý doporučení je, dělejte to, co vám osobně jako přijde dobrý. A nedělejte to, co zrovna po vás jako lidi budou chtít, abyste dělali, protože vám řeknou, no tak teď frčí jako orchestrální věci s elektronikou, tak to musíte dělat prostě. Nebo teď frčí jako EDM, tak musíte dělat EDM. Já jsem se vlastně 7 let snažil, já jsem byl DJ a 7 let jsem se snažil dělat jako elektronickou hudbu, která mě hrozně bavila a dělal jsem electrohouse, techno a tyhle věci a pak jsem stejně skončil u dubstepu, protože to bylo něco, co bylo hodně jako powerful. A tam jsem vlastně zjistil, že to je něco, co mě vlastně jako mnohem víc naplňuje a hlavně, že neumím dělat jako moc tracky, které jsou taneční. Nebo jako umím, ale není to moje hlavní specialita. A to mě vlastně dovedlo k tomu, že vlastně já nejsem člověk, který by měl dělat elektronickou hudbu. Nebo jako taneční hudbu, protože to prostě jako neumím dobře. No a pak jsem se dostal k cinematické hudbě. Takže se poslouchejte a nedávejte na to, že prostě někdo je zrovna v tomhle dobrý, tak chcete v tom být dobrý taky.
třeba to prostě není ten styl, který je jako opravdu ve vás a poznáte to tak, že když jako ten styl začnete dělat, tak to automaticky z ničeho nic začne jako fungovat skvěle. Jo, mimochodem, proč jsme tady je, že tamhle za těma horama, teď asi nevíte. No, to je jedno, prostě tam jsou hory a byl jsem tam dokončit svůj první soundtrack, takže to je ten důvod, proč tady s vámi mluvím, protože mám teď tady jakoby čas. A když teda najdete ten svůj jako styl, tak moje třetí rada je, zkuste se spojit s někým, kdo v tom stylu jako už něco prožil, nebo jako nějak funguje. A udějte si demo reel. To je podle mě hrozně důležitý, protože pozbírejte si své nejlepší věci, ale prosím, nedělejte to, že jen slepíte jako tracky za sebou. To většinou nefunguje. Fakt dejte si 3 měsíce, klidně 4,5 roku, abyste vymysleli koncept, který bude jako nějakým způsobem zajímavý, protože to, že ty tracky budou dobrý, když to budete posílat lidem, kteří jsou jako na vyšším levelu, tak ty s tím prostě už počítají. Takže ty právě naopak budou jako, ty to hned jako zdiskartují, když jako to nebude znít dobře, ale čím jako myslím tyhle lidi uchvátíte, protože těch jako dobrých tracků slyší každý den desítky. Tak když tam přinesete něco nového, když ten jako deal uděláte úplně nějak jinak, když ho, já nevím, natočíte fakt jako profesionálně a to a to. A protože když jako tohleto, když jako tohleto uděláte, tak vlastně předeženete ty, který mají jenom prostě v uvozovkách dobrou muziku, protože no to už je fakt jako dneska bohužel každý zvyklý. A když budete mít hotový reel, tak ho pošlete nějakým jako zajímavým lidem, ale hlavně dejte ho na YouTube a pošlete ho na nějaký velký kanály. A to, jestli máte dobrý reel, poznáte jednoduše, protože to půjde jak po másle. Jestli to fakt jako je dobrý, jestli to bude fungovat, tak ten reel se rozlítne po všechny strany. A to se přesně stalo s dílem, co jsem udělal já s Pavlem Kacerlem, který jsme dali vlastně na pár míst a rozlítlo se to jak lavina. Takže a to je celý. Pak už jako toho není moc, co můžete jako udělat. Ale nebo jako vždycky toho je spoustu, ale to je to, co vám můžu v tuhle chvíli doporučit. A kdyby cokoliv, tak dejte vědět. Ale ještě jsem chtěl mluvit o jedné věci, a to je, co se týče jakoby licencování trailerů a tedy. A to je, teď mě volali právě nějaký, what the fuck, teď mě volali právě nějaký kluci ze Slovenska a chtěli vědět, jak je to s licencováním. A pojďme se domluvit takhle, že protože já jsem založil firmu, která se jmenuje Epic Music Productions a nevím proč, ale mám takový jako patriotický sklony, takže bychom to mohli udělat tak, že jestli máte něco dobrýho, tak mi to pošlete s tím, že jestli byste chtěli uveřejnit nějaký věci jako v trailerech nebo takhle. A já jako dřív nebo později budu hledat lidi, který mi právě pomůžou udělat jako songy do trailerů, protože já už teď se začínám věnovat spíš soundtrackům, ale chtěl bych tu českou scénu trošku jako pozvednout v tom, že by jsem nechtěl, aby český skladatelé po věky věku dělali reklamy na jogurty, takže to je takový můj, asi bych řekl, celoživotní cíl. Takže mi posílejte svoje věci, prosím, posílejte jenom věci, který fakt myslíte, že jsou jako dobrý a že už je to jako na prahu vašich sil, protože je docela těžký, i když já se fakt snažím, je docela těžký, když vám jako někdo pošle 5x věc, která není moc dobrá, tak jako se snažit poslouchat od začátku do konce těch dalších 5 skladeb, které už jako víte, že nebudou úplně jako dokonalý. Takže mi fakt pošlete něco, co si budete jako myslet, že je úplně jako super top a já se pokusím s tím něco vymyslet, protože můj takový plán je dát dohromady album právě z českých muzikantů a licencovat to přímo tady v Hollywoodu v trailer parcích, takže protože už jsem poznal pár jako zajímavých lidí z těchhlecích oblastí. Takže jestli něco takového máte, posílejte 1, 2, 3, ať tady lítá a ať dáme do konce roku nějakou desku nebo album.
český síly. Že to zní hrozně. No a tím to tady klukům z USA trošku ukážem, že co Čech to muzikant. Takže jsem se vykecal, už si dám zase na pár let pokoj. Mějte se krásně a dejte vědět, no. Tak čau.